V rádiu Kiss Proton se rozhodli, že udělají konkurs. No a my jsme se rozhodli, že jim do toho konkurzu uděláme video. Jakkoliv snadno se to může zdát, příprava videa byla fakt náročná. Musíte všechno nanosit do auta, potom musíte auto nastartovat a to není v zimě taková sranda, no a ve finále dojet na místo, který jste si vybrali. A v našem případě to nemohlo být nic jiného než restaurační zařízení. Posloucháte rádio Kiss Proton. Písnička, která teď dohrála, se jmenuje Let Me Think About It. Vysíláme z dalšího mobilního studia. Pod ní ve vzduchu na letišti v Plasích a po nedávném vysílání z náměstí Republiky v Plzni jsme vybrali místo, který se většině z nás fakt špatně opouští. Jsme v Klatovech v restauraci Střelnice. No a to je kulturní zařízení, který by jasně obstálo i pro ranní dvojku, Vejvoďáka a pana Kabáta. Z Klatov se loučí Honza Ráček. Give me a sign if you love